Po vítězném semifinále s Holandskem 8-4 u mikrofonu Štěpán Němčanský a Vojta Malý. Štěpán odházel více než polovinu zápasů. Štěpáne, jak moc velká dřina to dnes byla? Byla to velká dřina, ale naštěstí to dobře dopadlo. Na Vojtu dnes letělo úplně všechno, zahrál asi 20 míčů. Nemáš nahoru magnet v rukavici? No to teda nevím, škoda, že jich neletělo víc. Co to pro nás znamená, Štěpáne? Že postupujeme na mistrovství světa. Naše cesta není u konce, zítra si jdeme pro titul. Czech Team!